Čau, tady Profa a dneska si tady ukážeme nějaký tipy a triky s touhle motorkou a s našima motorkama, co taky jsou. Tak můžeme jít na to. Na startování to ani moc neporadím, ale můžu vám poradit s tím, jak jezdit nejlíp do kopce, z kopce a po rovně. Do kopce se nejlíp jezdí, že sedíte úplně takhle na ty nádrži, protože se vám zatíží přední kolo a sice to zadní může hrabat, ale za prvý neuklouzne vám to, pokud nejedete jak blázni, a nezvedne se to, protože sedíte vepředu. Takže to je velmi dobrá věc na kopec. A když chcete jet z kopce, tak úplně takhle, co nejvíc dozadu, když chytíš díru, tak rychle přidáš plyn a nadlehčí tě to, když sedíš vzadu. Takže se trošku zvedneš a to kolo to přejede. A po rovině se tak nejlíp jezdí třeba, že sedíš přesně v půlce nebo někde tak. Že když potom vidíš díru, tak rychle přidáš a to samé jak z kopce. A teď vám ukážu, jak driftnout. Musíte se rozjet a nejlepší, abyste tam měli nějaký bod, kolem kterého se obtočíte trochu. Že se rozjedete, přidáte trochu a potom totálně zadupnete tu zadní brzdu. A potom vám uklouzne to zadní kolo a v tom momentě, jak vám uklouzne, tak se nějak trochu otočíte, buď jako lehnete na zem, anebo to. Já se prostě jenom otočíte. A teď si to ukážeme v praxi. Tak můžeme jít na to.